osadách v okolí Aše řeší obyvatelé úbytek vody ve studních. Klesající hladiny podzemních vod a absence vodovodního řadu začínají dělat vrásky desítkám lidí. Město Aš tak znovu zvažuje vybudování vodovodního potrubí například do obce Kopaniny. V současné době už finančně přispívá na prohloubení soukromých studní a také obnovilo některé veřejné studny na pozemcích v majetku města. My máme největší problém, cítíme v Kopaninách, trochu menší v Doubravě. Už před asi 15-17 lety jsme chtěli řešit v Kopaninách nový vodovod a kanalizaci. Připravili jsme projektovou dokumentaci, ale v žádosti o dotaci jsme narazili na to, že ta investice je natolik obrovská, že ten počet obyvatel, který tam je trvale hlášený, neumožní čerpat dotaci. Prostě podkladem pro dotaci jsou různé studie výnosů nákladů a to nám nevyšlo, proto dotace nebyla schválená a my jsme se domluvili jednak zastupitelstvo a jednak s občany, že tu problematiku budeme řešit tím, že město až poskytne nenávratnou půjčku na vyvrtání vrtu, případně prohloubení studny na vybudování septiku tříkomorové čističky. V letošním roce došlo k tomu, že při vrtání jednoho vrtu nějakou chybou, možná hydrogeologa, možná vrtařské firmy, nevím, jak k tomu došlo, ale ze dvou studen v okolí se ztratila voda, což vlastně spustilo obavy obyvatel Kopanin, že si vlastně budou brát vodu jeden druhému. Proto jsme na veřejné schůzi se domluvili, že uděláme znovu průzkum, a to průzkum zájmu obyvatel o připojení k případnému vodovodu. Ten vodovod, když budeme uvažovat o vodovodu bez kanalizace, tak nás vyjde odhadem, velice hrubým odhadem, tu přesnou částku by určila až projektová dokumentace kolem 50 milionů pro Doubravu a Kopaniny dohromady. Tím problémem je to, že zástavba zejména v Kopaninách je roztříštěná, takže tam jsou domy poměrně daleko od sebe a ten vodovodní řád, který se musí dělat, vlastně musí spojit od ten krajní bod až tím nejvzdálenějším. My jsme v době, kdy Chevak budoval kanalizaci a vodovod v Podradí, investovali částku z rozpočtu města, abychom posílili průměr roury vodovodu v Podradí, tak aby se na to mohla napojit další větev, která by vedla do Kopanin. Museli bychom se napojovat zhruba v místech křižovatky, která vlastně, kde odbočuje v Podradí silnice na přehradu. My uvidíme v tuto chvíli, jaký zájem občanů o napojení bude. Ten zájem my ale musíme mít vyjádřený 100%, proto jsme občanům přes osadní výbory rozeslali informační leták a dále návrh smlouvy o budoucí smlouvě, kde se všichni zájemci zaváží, že se připojí a podepíší smlouvu s dodavatelem vody s Chevakem. Je třeba si uvědomit, že to není jenom o tom, že bych si otočil kohoutek v době, kdy mi třeba měsíc neteče voda v létě, ale pro připojení Chevaku se musí splnit další věci. Jednak si ten žadatel musí na své náklady vybudovat přípojku od hranice svého pozemku, jednak musí oddělit vedení té vody v domě od vody, kterou vlastně on v tuto chvíli čerpá ze své studny, aby nedošlo ke kontaminacím, prostě musí naplnit zákon o vodách. Takže není to úplně tak jednoduché, jak bychom si mohli představovat. V každém případě jsme slíbili, pokud bude významná většina trvale žijících obyvatel, protože my se bavíme v tuto chvíli závazně o trvale žijících obyvatelích ve vztahu k možné dotaci, pokud bude pro připojení, pak se pustíme do projektové dokumentace. Všechny osadní výbory mají v tuto chvíli v rámci takzvaného participativního rozpočtu určenou částku, kterou z rozpočtu města můžou čerpat na svoje priority. V letošním roce jsou to 3 miliony korun, které může čerpat osadní výbor Kopaniny Doubrava a pokud se rozhodnou, že pro něj je priorita vodovod a kanalizace, pak tyto peníze můžeme vzít a můžeme je investovat do přípravy projektové dokumentace. Pokud se tak nerozhodnou, budeme hledat jiné možnosti. Tou jinou možností například je, že bychom
ještě více posílili tu složku nenávratného příspěvku pro vrtané a kopané studny. V tuto chvíli je to maximálně 40 tisíc, mohli bychom ten příspěvek zvednout třeba na 100 a zbytek, aby lidé na to dosáhli, i ti, kteří v tuto chvíli nemají našetřené peníze, tak bychom mohli po vzoru kotlíkových dotací udělat formou nenávratné půjčky. Ale to jsou možnosti, které budeme diskutovat, předpokládám, na konci prázdnin, až si obyvatelé Doubravy, Kopanin, ale také Dolní Mokřin, na ty bych nechtěl zapomenout, prostudují ty materiály, tak je svolám na veřejnou schůzi a pobavíme se o tom, co bude pro ty obce zajímavější. Jenom bych chtěl ještě dodat, že pokud budeme dělat vodovod v Kopaninách, je to investice, která je veliká a zájmem města potom bude samozřejmě, aby ten vodovod byl využit ne 208 trvale žijícími obyvateli Kopanin a Doubravy, ale aby se tam například přistěhovali a napojili další občané. My v tuto chvíli máme nedostatek stavebních pozemků a dovedu si představit, že by Kopaniny se mohly změnit v satelit, protože těžko budu hledat peníze na to, abychom budovali vodovod v Kopaninách a v Doubravě a zároveň další podobné peníze, které bych musel dávat do infrastruktury pro výstavbu rodinných domků. A já jsem si proto vlastně vytáhl z územního plánu pozemky, které jsou v majetku města, to jsou vlastně všechny ty, které jsem si zakřížkoval a z toho byť by se musel měnit územní plán. I vidět, že v Kopaninách vlastně město má dostatečný počet pozemků, které by se daly změnit na bydlení, na nějakou individuální výstavbu. Takže i toto je jedna z cest, chci říct, naše priorita do budoucna bude vytvořit zázemí pro výstavbu rodinných domů, podporu mladých rodin a tak dále v oblasti Kopaniny Doubravy. Připravíme na to projekt vodovodu, budeme se možná bavit o kanalizaci, pak už se budeme bavit o 100 milionech, ne o 50. Ale musí si uvědomit vlastně obyvatele, kteří zde bydlí, že se ta vesnička, která v tuto chvíli je klidná, pěkná, může změnit vlastně v satelitní město, kde jim najednou začne vadit to, že tam ten klid prostě už takový není. Ono všechno něco stojí, takže v konečné fázi o tom budou rozhodovat zastupitelé a budou vlastně zvažovat to, kam až město může dovolit si jít. Budeme samozřejmě hledat možnosti dotací a tak dále. My jsme v letošním roce obnovili v Kopaninách 3 veřejné studny, v Doubravě další, v Dolních Mokřinách také. Takže v tuto chvíli si myslíme, že veřejné studny jsou k dispozici. Problémem je to, že veřejná studna není vodovod a není spojena s tím luxusem, že si člověk otočí koutek, ale musí prostě pro tu vodu zajet. Je to pro to krizové období, kdy není voda. Ode dneška by v Kopaninách měla stát cisterna, kterou jsme objednali v Chevaku a kterou město bude platit tak, aby si lidé mohli dojít pro pitnou vodu. Nicméně pořád říkám, jsou tady ty možnosti, které nabízí město a které už někteří obyvatelé využili, obyvatele Doubravy a Kopanin, a to je to posílení studen. My když jsme obnovovali nebo čistili studny, tak vlastně ve všech těch městských studnách po vyčištění voda je. Takže není to tak, že by Kopaniny byly na suchu, byly by bez vody. Je to podle mě tím, že ty studny, které tam byly kdysi vykopány, a jedna ze studen, která přišla o vodu, měla 3,5 metru do hloubky, což dneska prostě už se ta voda posunula úplně jinam. Takže je třeba asi přemýšlet o prohloubení, o vrtu. Ale tím nechci předjímat rozhodnutí osadního výboru.